Ahoj, takže vítám vás u dalšího videa a toto bude takový malinkatý linký video a chtěl bych vám říct pár informací, třeba, že jsem dal moje video do HDčka, jo, takže budu točit jenom 15-minutový video na YouTube, protože jinak to se do HDčka nedá, takže děkuji vám za pozornost, to je asi všechno, takže čau.